Vážení diváci, milí posluchači, jménem města Mníšek pod Brdy bychom vás rádi přivítali na třetím vánočním online koncertě z kostela svatého Václava v Mníšku pod Brdy. Za normálních okolností by tady v našem kostele nebylo k hnutí. Každá lavice by byla zaplněná a lidé by postávali i v místech za nimi. A tady za mnou už by se pomalu připravovali zpěváci na Rybovu vánoční mši. Ale bohužel okolnosti nejsou normální. Okolnosti od nás vyžadují, abychom byli schopni čelit novým výzvám, byli flexibilní, byli trpěliví a byli odvážní. Proto bych i vás, zejména tady v Mníšku pod Brdy, ráda ocenila za to, že tak důsledně dodržujete současná vládní opatření. Velmi si toho vážíme. Ještě než přistoupíme k detailům dnešního koncertu, ráda bych oznámila dvě důležité informace. Ta první je, že vzhledem k okolnostem budeme muset letos bohužel zrušit akci Předčasný Silvestr společně s Ohňostrojem. Zároveň bych vás ale chtěla ujistit, že o Ohňostroj nepřijdete. Město Mníšek pod Brdy ho pro vás organizuje v době, kdy budeme moct společně oslavit konec koronavirové krize v České republice. Ta druhá informace je pro mne osobně velmi potěšující, protože vám můžu oznámit, že se hned z kraje příštího roku 2021 v tomto kostele uskuteční novoroční koncert Pavla Štvorcla. Proto bych vás na něj velmi srdečně chtěla pozvat. Opět jeho začátek bude v 16:00. A teď už k našemu dnešnímu koncertu. Předávám slovo radní Šárce Slavíkové Klímové. Vážení diváci, milí posluchači, rádi bychom dnešní koncert věnovali nejenom vám, ale také klientům a zaměstnancům domova pod Skalkou, domova pro seniory. Navážeme tak na tradiční benefiční koncerty pro domeček a letošní sbírku bychom rádi věnovali na nákup vybavení místnosti Snouzelen, která bude sloužit klientům pro relaxaci, ale také podporu vícesmyslového vnímání. Bude primárně určena těm, kteří trpí stařeckou demencí anebo Alzheimerovou chorobou. V průběhu celého přenosu uvidíte na obrazovce číslo transparentního účtu. A já bych velmi ráda poděkovala vám, kteří jste se již do sbírky zapojili, a i těm, kteří se teprve tak rozhodnou a učiní tak. Teď je už mou milou povinností předat prostor Sedlák Virtuózy a také zmínit, že během koncertu si můžeme vyslechnout sváteční duchovní slovo pana faráře Jana Dlouhého. Přeji vám příjemný zážitek a vše dobré v novém roce. Thank you.
Dámy a pánové, milí přátelé, my jsme velice rádi, že vám můžeme hudbou zpříjemnit dnešní sváteční odpoledne. Vánoce bez rybovky jsou smutné, ale existuje samozřejmě řada jiných skladeb, které se váží k Vánocům. My jsme strašně vděční, že město Mníšek pod Brdy dokázalo v této nelehké situaci nevzdat se a zorganizovat tento přenos, protože, co si budeme povídat, ono i pro nás, muzikanty, si nemoc zahrát o Vánocích rybovku a vůbec nemoc hrát už několik měsíců před lidmi, před publikem, je vlastně velmi neradostné. A tak aspoň tímto přenosem můžeme přinést tu hudbu a tady tu atmosféru sváteční z kostela svatého Václava do vašich domovů. Tak my bychom rádi pokračovali v tom duchu slavnostním a zahrajeme vám skladbu, která se sice k Vánocům úplně neváže, ale je velice slavná, dokonce si lidé objednávají i ke slavnostním příležitostem, byla inspirací i pro řadu aranží a úprav novodobých. Ale původně ji v 17. století napsal Johann Pachelbel a my vám ji zahrajeme v její původní originální verzi. Thank you.
Když se řekne varhaní hudba českých Vánoc, tak si každý představí určitě skladby Jakuba Jana Ryby, ale situace vlastně v českých zemích byla velmi bohatá již před ním, a to vlastně hlavně díky kvalitnímu jezuitskému hudebnímu vzdělávání, takže máme spoustu krásných barokních skladeb pro varhany s vánoční tematikou. Josef Norbert Seger zpracoval například naši oblíbenou vánoční píseň Narodil se Kristus Pán, anebo Zvěstujem vám radost, takže literatura je bohatá. Ovšem je občas velmi obtížné se k ní dostávat, protože koluje po českých kůrech, není ještě úplně zmapována. Velmi zdařilý pokus před 5 lety udělal muzikolog a varhaník Tomáš Tón, který začal tuto literaturu vydávat, a z jeho sbírky dneska uslyšíte několik vlastně skladeb pozbíraných takhle po českých kůrech, například z Panenského Týnce a z dalších vlastně míst. Zajímavé je, že nejsme si úplně jisti autory těchto skladeb, protože občas jsou to skladby zmíněného Josefa Norberta Segra nebo Bohuslava Matěje Černohorského, ale občas je velmi obtížné autora dohledat, a tak se uchylujeme prostě ke slovu anonym, a z pera těchto anonymních tvůrců dneska uslyšíte 2 velmi roztomilé, krásné invenční skladbičky. Ale jako první skladbu vám zahrají skladbu Jiřího Antonína Linka, který spolu s Janem Křtitelem Vaňhalem byli velmi angažovaní tvůrci vídeňští. A já vám zahraji preambulum pastorále C-dur prvního zmíněného Jiřího Ignáce Linka, které je velmi zajímavé tím, že zachovává strukturu jakéhosi preludia a jakéhosi fugáta. Fugato není, ale je to velmi roztomilé dílko, a vánoční tematiku najdeme zejména vlastně v typických figuracích, které později známe z pera Jakuba Jana Ryby. Ještě musím podotknout pro znalejší publikum, že tahle literatura vlastně je takovým příjemným českým mixem mezi vlastně varhaním vlastně stylem tvorby pozdního baroka a klasicismu. Takže harmonická struktura je jednoduchá, ale my ji milujeme. Thank you.
Ze stejného období, jako byly právě uvedené pastorely, bude i následující skladba. Napsal ji Josef Haydn a má název Divertimento. To není sice úplně vánoční název, nicméně velmi často používaný v době klasicismu. Divertimento znamená zábava. A tak mnozí hudební skladatelé takováto divertimenta psali pro zpestření různých společenských událostí nebo jenom pro zpříjemnění třeba nedělního odpoledne na šlechtických dvorech. Tak my vám zahrajeme teďka taky, protože máme slavnostní odpoledne, takže si užijte příjemnou zábavu. Můžete si k tomu třeba dát kávu nebo čaj. Thank you.
pastorelou Jakuba Jana Ryby jsme se opět vrátili do vánoční atmosféry, abychom si uvědomili, co, respektive koho vlastně dnes oslavujeme. Ten vánoční příběh inspiroval mnoho skladatelů k jeho zhudebnění. A jednou takovou scénou je také část z oratoria Georga Friedricha Händla Mesiáš. Ta scéna, kterou vám právě teďka zahrajeme, zobrazuje pastýře, jak spěchají k Betlému, aby pozdravili právě narozeného Ježíška. Evangelista Lukáš říká stručně, že Maria porodila svého jednorozeného syna, zavinula ho do plének a položila do jeslí, protože v zájezdním útulku nebylo pro ně místo. Při příchodu na tento svět nalezl syn Boží místo tam, kam přicházejí zvířata pro pokrm. Seno se stává prvním lůžkem tomu, který se zjeví jako chléb, který se stoupil z nebe. Položili ho do jeslí a on se stal naším pokrmem. Proč vzbuzují jesličky takový úžas a dojímají nás? Pomáhají nám znovu prožívat událost, která se stala v Betlémě, představit si ji, probouzet city, vtáhnout nás do dějin spásy, abychom se cítili současníky této události, která je živá a stále aktuální. Vidíme hvězdné nebe v temné a tiché noci. Pomysleme jen, jak často je náš život obklopen nocí. A přece nás ani v těchto chvílích Bůh nenechává samotné, ale zpřítomňuje se, aby zodpověděl rozhodující otázky týkající se smyslu naší existence. Kdo jsem já? Odkud přicházím? Proč jsem se narodil v této době?
Boží blízkost přináší světlo tam, kde je temno, a osvěcuje ty, kdo kráčejí v temnotě utrpení. Vidíme také pahorky, potůčky, ovce a pastýře. Takto si připomínáme, co předpovídali proroci, že totiž veškeré stvoření má podíl na slavném příchodu Mesiáše. Anděle a kometa jsou znamením, že jsme také povoláni vydat se na cestu k jeskyni a klanět se Pánu. Pojďme tedy do Betléma podívat se na to, co se tam stalo, jak nám Pán oznámil. Je to překrásné poučení, kterého se nám dostává jednoduchým popisem. Na rozdíl od mnoha lidí, zamýšlejících dělat tisíc jiných věcí, stávají se pastýři prvními svědky podstatného, čili darované spásy. Ti nejpokornější a nejchudší umí přijmout událost tělení. Bohu, který nám jde vstříc v betlémském dítěti, odpovídají pastýři tím, že se dají na cestu k němu, na setkání lásky a s vděčným úžasem. Do svých betlémů obvykle vkládáme mnoho symbolických figurek, především žebráků a lidí, kteří neznají jiné bohatství než bohatství srdce. I oni jsou zcela na blízku dítěti Ježíši, aniž by je někdo mohl vyhostit nebo odehnat od improvizované kolébky, s níž chudí vůbec nejsou v nesouladu. Do Betléma přidáváme i jiné figurky, které s evangelním podáním zdánlivě nemají žádnou souvislost. A přece takováto představivost touží vyjádřit, že v tomto novém světě, který započal Ježíš, je prostor pro všechno, co je lidské, a pro každé stvoření. Od pastýře ke kováři, od pekaře k muzikantovi, od žen nesoucích džbánky s vodou ke hrajícím si dětem. To všechno představuje každodenní svatost. Postupně nás vánoční Betlém přivádí k jeskyni, kde nacházíme figurky Marie a Josefa. Marie je maminka, která svoje dítě pozoruje a ukazuje těm, kdo přicházejí na návštěvu. Její soška umožňuje přemýšlet o velkém tajemství, do něhož byla tato dívka vtažena, když Bůh zaklepal na dveře jejího neposkvrněného srdce. Na andělovo zvěstování, žádající, aby se stala Matkou Boží, odpovídá Maria plnou poslušností. Její slova: jsem služebnice Páně, ať se mi stane podle tvého slova, jsou pro nás všechny svědectvím, jak se vírou svěřit Boží vůli. Vedle Marie, jako ochránce dítěte i jeho matky, je svatý Josef. Obvykle je znázorňován s holí v ruce a někdy, jak drží lampu. Svatý Josef plní velice důležitou roli v Ježíšově a Marijině životě. Je opatrovníkem, který neúnavně chrání svoji rodinu. Josef nesl v srdci velké tajemství, které obestíralo Ježíše a jeho snoubenku Marii. Srdce Betléma začne tlouci, když den narození Páně vložíme do jesliček figurku dítěte Ježíše. Takto si představuje Bůh, že totiž v dítěti, aby se nechal přijmout do naší náruče. Ve slabosti a křehkosti skrývá svoji moc, která všechno tvoří a přetváří. Život se zjevil. Tak to zhrnuje apoštol Jan tajemství vtělení. A jesličky nám ukazují, umožňují dotknout se této jedinečné a mimořádné události, která změnila běh dějin. Tři mudrcové jsou bohatí muži, moudří cizinci, žíznící po nekonečnu, kteří odcházejí na dlouhou a nebezpečnou cestu, která je přivede až do Betléma. Tváří v tvář dítěti králi jsou prostoupeni velikou radostí,
Nepohorší se chudým prostředím, neváhají pokleknout a klanět se mu. Pochopí před ním, že Bůh se svrchovanou moudrostí řídí běh hvězd, jakož i chod dějin. Sesazuje mocné a povyšuje ponížené. Milí přátelé, jesličky vychovávají k přemýšlení o Ježíšovi. Bůh je s námi a my jsme s ním. Všichni jsme dcerami a syny díky onomu dítěti, Božímu synu a paně Marii. A abychom vnímali, že v tom spočívá štěstí. Ve škole svatého Františka otevřme srdce této jednoduché milosti a nechme, aby se z tohoto úžasu zrodila pokorná modlitba, a to děkování Bohu, který s námi chtěl sdílet všechno a nenechat nás nikdy samotné.
přejeme vám požehnané svátky vánoční a všechno nejlepší do nového roku, hlavně to zdraví. A co byl to byl za vánoční koncert, kdybychom na závěr nezahráli aspoň jednu koledu? Tak radujme se, veselme se, protože se narodil Kristus Pán. Života čistého zrodu.